touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videjka. A dnešní videjko bude takový trošku jiný a speciální a bude to pozvánka na jeden turnaj, který jsme společně se svýma, s mýma věrnýma moderátorama a pomocníkama Jacobem a Novinem vymysleli, respektive oni ten turnaj vymysleli a bude právě hranej na nebo streamovaný tady na tomhle tom kanále. A já tu mám Jacoba na voiceu, protože to je kompletně je jeho nápad a jeho realizace, společně teda s novinem. Takže já Jacobovi v tuto chvíli dám slovo a on vám k tomu turnaji řekne úplně všechno. Děkuji ti moc a samozřejmě zdravím všechny posluchače a posluchačky. Jak již řekl Jára, tak příští týden bude probíhat turnaj, který jsme zorganizovali my, nebo respektive ho organizovat. Jelikož bude taková časová prodleva mezi tím, kdy tady Jara, poletí na dovolenou, tak jsme se rozhodli, že bychom pro vás chtěli přichystat něco speciálního, to znamená komunitní turnaj, který zde už nějakou tu dobu nebyl, byl naposledy na Global Blitzu, což už je nějaký ten měsíc, a myslíme si, že by bylo už na čase něco pro vás udělat. To znamená, příští týden by probíhat 3 dny turnaj od pátku, počínaje 23. červnem do 25. června v neděli, kdy samotné finále a i se rozdají odměny. Kapacita bude 12 týmů, důležité je samozřejmě říct, že to je 5v5 turnaj, protože my jsme, jelikož to děláme na rychlo, tak je docela složité, nebo respektive netroufáme se na to dát klasický 7V7 turnaj, protože je to časově náročné jak už na přípravu, tak i na to, že ta registrace bude pouze 6 dní. To znamená, není úplně, nebo respektive, myslíme si, že není úplně v našich silách sehnat 12 týmů po 7 člen, člen, no, různých hráčích. A uh, myslíme si, že je potřeba trošku tu kapacitu snížit na pět, uh, jelikož uh, bychom to pravděpodobně nesložili. Bohužel nemáme zkušenosti uh, předchozích let, takže uh, tohle je taková premiéra. A po tomhle turnaji budeme samozřejmě chytřejší a uh, do budoucna budeme moci uh, tu kapacitu po případě upravit, uh, jak, podle, uh, jak co se týká hráčů, tak i co se těch týmů. Takže tohle je první věc. Druhá věc je to, že registrace se bude spouště v pátek, termín přesně, respektive čas upřesníme. Podle toho, kdy vyjde tohle video, tak počínáme tím, kdy vy, tady to video, jak se spustí registrace na Discordu. Bude to úplně jednoduchá registrace, kde kapitán týmu napíše členy podle niků, ve hře a následně tam je označí podle toho, jak se jmenují na Discordu a to, to v zásadě stačí. Ten princip je velmi jednoduchý, a pokusíme se to co nejvíce zjednodušit a vyvarovat se nějakých chyb, které by to mohly trošku zkomplikovat, jelikož, jak říkám, ten čas jsme v časové tísni, když to takhle řeknu, tak je důležité to co nejvíce zjednodušit a udělat to co nejkomfortnější pro diváky a pro hráče samotné, protože hlavním cílem je si to užít a ne dělat nějaké nebo házet klasky pod nohy hráčům. Takže to je věc, co se týká kapacity nějakého uvedení toho turnaje. A nyní již můžeme přejít na to, jak uh, budou uh, rozděleny skupiny jak vlastně turnaj bude v těch třech dnech probíhat jednotlivě počínaje tím pátkem až právě do té neděle. Uh, jako první uh, po skončení registrace, pokud se naplní kapacita, což doufáme, že se naplní, tak je důležité říct, že uh, týmy budou rozděleny do čtyř, uh, nebo respektive do třech košů podle toho, uh, podle jejich průměrného winrateu týmu. Uh, nepočítají se náhradníci, kterých mimochodem uh, Budou, nebo per, budou dva, ale to, to si řekneme až později. Není k tomu, jak se ty týmy rozdělí. To znamená, rozdělí se do těch tří košů po čtyřech týmech. Podle Winrate to znamená koš s nejlepšími hráči, poté ten střední a ten nejhorší. A z každého kose, koše se vylosuje jeden tým do skupiny. To znamená čtyři skupiny po třech týmech, což dává dohromady těch 12 zmiňovaných týmů. A toto je za účelem, aby ty skupiny byly vyrovnané a aby se nám nestalo, že tam nebude jakási, jakási vyrovnanost těch skupin. Ten důvod je naprosto prostý. Takže tohle je ten hlavní důvod. Dále turnaj samotný bude probíhat tak, že ve skupinové fázi budou hrát všechny týmy s každým, to znamená, pokud se nepletu, tak jsou to čtyři zápasy ve skupině, a samozřejmě ve skupině i ve čtvrtfinále se hraje na BL5, to znamená na tři vítězné zápasy. Takže se nemusíte bát, že by vám třeba nějaký, že by vám nějaký zápas nevyšel, nebo respektive hra nevyšla, tak to pro vás samozřejmě konečná není v tom smyslu, že jelikož ten turnaj není na více hracích dní, na tři, tak ale nemusíte bát, že by to pro vás, že byste si nezahráli, když to řeknu, je takhle jednoduše. Takže určitě si zahrajete, ty streamy budou delší, ale zase si myslím, že ta zábava bude a že si to užijete. Takže tohle je uh, skupinová fáze, bude následovat v čtvrtfinále, to znamená 8 týmů, to znamená 4 týmy, hned Číne, nebo respektive uh, po konci skupinové fázy budou uh, ze hry venku a bude se hrát klasicky uh, na 4 vítězné týmy do semifinále. To znamená, tým, který končí ve čtvrtfinále, tak automaticky končí v celém turnaji. To znamená, uh, bude se hrát uh, podle pozicí ve skupině, Dám příklad. Skupina AB, první ze skupiny A hraje, s druhým ze skupiny B. Tady to všechno si můžete ovšem přečíst v pravidlech a údajích o hře a o turnaji. Nicméně, myslím si, že takhle to je pro vás možná i lepší vám to takhle řeknu, jelikož budou pro vás ty podmínky předem jasné a vy samozřejmě si i podle toho rozhodnete, zda chcete do té registrace vstoupit. Takže i toto je pro vás docela podstatná informace. Dále jsme finále klasicky čtyři týmy, dva zápasy vítězové hrajou finále, poražení týmy, nebo respektive poražené týmy hrajou o třetí místo, takže to už je taková klasika, to si myslím, že většina z vás zná. Samozřejmě půly, všechno bude zveřejněno, buď na konci tohoto týdne, nebo na začátku příštího týdne. Toto ještě musíme doladit a zveřejníme to po nějaké části registrace, když budeme znát zhruba ten počet týmů a budeme vidět, tak se nám to vyvíjí. Takže půly zveřejníme, a veškeré informace potřebné ke hře zveřejníme samozřejmě v tom Pokusíme se do konce týdne, aby to bylo pro vás co nejdřív a měli jste nějaký čas, aby se vám to rozleželo, udělali nějaké straty a ty mapy jste měli natrénované, což si myslím, že je taky klíč k úspěchu v tomto turnaji. A právě co se týká toho úspěchu, tak jsme si pro vás připravili i exkluzivní obměny a nějaké, nějaké ty pěkné kódíky na web touchgear.cz, což je samozřejmě hlavní sponsor tady tohohle turnaje. Ten turnaj se tak budeme jmenovat, čili Touch Gear Cup a hlavní výherce, nebo respektive tým, který to vyhraje, tak bude mít pět návleků Touch Gear zcela zdarma. Druhý tým se pokud se nepletu, bude mít slevu 30% na jakoukoliv objednávku na tomto webu a třetí tým 10%, 10 slevu po použití speciálních kódů, které vám potom zašleme po konci turnaje a následní umístění. Takže kontaktujeme všechny. A myslím si, že na to, že to je takhle rychle zorganizovaný turnaj, že to je docela pěkná odměna a být vámi, tak přemýšlím nad tím, že bych se to zúčastnil a samozřejmě následně potom můžete získat tyto výhody a benefity, které budou plynout z umístění v tomto turnaji. Protože bez zkratce tak nějak toto je skoro všechno, veškeré informace buď naleznete u nás, kdybyste nás kontaktovali přímo osobně, na Discord link bude v popisku pod videem, a nebo na náš komunitní Discord, kde otevřeme po zveřejnění tady toho videa sekci k tomuto turnaji a zde budou všechny potřebné informace, všechny potřebné kanály k tomu, abyste se ke všemu jednoduše a přehledně dostali, což je samozřejmě náš cíl. Pokusíme se tu úroveň těch komunitních turnajů pozvednout na jinou úroveň, aby to vypadalo jinak, aby to vypadalo lépe a aby ta úroveň odpověděla roku 2023 a aby to mělo nějakou úroveň, jelikož streamujeme na klánách Ser SerbiaViasus, takže chceme, aby to mělo prostě nějakou hlavu a patu a aby to dávalo smysl a aby se to využili. Takže uh, ode mě to asi bude téměř vše, jak říkám, budete mít jakýkoliv dotaz, tak nás nemá téměř nebo nově nakontaktovat na našem Discordu. Tak jo, já teda Jacobovi děkuju, jenom poupravím, první, první místo v turnaji získá pět párů návleků, to znamená deset návleků, ne pět, ale to byl jenom malinký přeřek, ale je to v podstatě jako dvojnásobná cena, takže první místo teda ne, deset návleků, pět párů a jak Jacob řekl, kdyby měl někdo nějaký dotazy, já tou dobou budu v Egyptě, takže bych poprosil, nebombardujte dotazama mě, ale bombardujte dotazama buď právě Jacoba a nebo novina, který permanentně najdete online na našem Xero Discordu. Takže tak, já bych chtěl tady poděkovat klukům za skvělý nápad a za ochotu tady zorganizovat něco komunitního. Moc komunitních tur, turnéů tady není a líbí se mi jejich, jejich zápal pro to tady s tou komunitou něco dělat. Doufám, že to oceníte i vy. A já teda budu sám na turnaj koukat jako divák někde z pláže. Takže uh, já teda moc krátě všem, i Novinovi, Jacobovi i případně vám zúčastněným. A jestli teda Jacob nemá ještě něco, tak to je asi, uh, myslím si, že tady zaznělo všechno uh, důležitý tady z této pozvánky. Všechno? Je to všechno? Je to všechno. Je to všechno. Super, tak jo. Uh, já vám přeju hodně štěstí, doufám, že si užijete turnaj. Vy mi uh, přejte bezpečný let uh, a přílet a třeba se už nikdy neuvidíme, protože se nospan letadlo, ale třeba taky ne a 27. a tak se vracím a zase vrátíme do uh, starých kolí. To znamená, teďka teda bude 9 dní bez mých streamů, streamy toho 23. až 5. Uh, oni se postarají kluci a do té doby si taky ode mě dáte trošičku pauzu. Tak jo, uh, děkuji, že jste koukali. A vidíme se my po mojí dovolení a s klukama s Jacobem, s Toměrem se vidíte na Touch Gear Cupu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Oh wait.